Děkuji za předané slovo. Dámy a pánové, jsme téměř každý den zavalováni tvrzením, které oficiálním tvrzením Evropské unie, nebo polooficiálním, které je v zásadě nepravdivé. A sice, no, ono by to fungovalo, to euro, ale když oni neplní ta kritéria a nechovají se ekonomicky tak, jak by měly ty země, jako Řecko, Portugalsko, Irsko a tak dále. Ale, dámy a pánové, tomu nevěřte. Když euro vznikalo, dobře se vědělo, jakým způsobem se hospodaří v Řecku. Dobře se vědělo, jakým způsobem se hospodaří v některých jiných zemích. V podstatě se dobře vědělo, že až na Lucembursko vlastně žádná z nynějších členů Evropské unie, z těchto členských států, žádný z těchto států zcela stoprocentně nesplňuje požadovaná kritéria. Dámy a pánové, byl to záměr, aby v případě, že dojde k těmto problémům a autoři tohoto záměru s tím počítali, mohli přijít s argumentem, vidíte, nejde to jinak, než skutečně sjednotit, centralizovat Evropskou unii, nejdříve tedy Evropskou měnovou unii do nastupeň unie fiskální, to znamená de facto v nejzaším případě vytvořit ministerstvo financí pro celou eurozónu. To znamená další centrální orgán evropského nadstátu. Jak je tato bláznivá představa nesmyslná a jak zatěžuje evropskou realitu a život nás všech, to vidíme dnes. A nyní právě dochází na lámání chleba. Jsou skutečně státy Evropské unie podle své svobodné vůle ochotny vytvořit nějaký evropský nadstát s ministerstvem financí, s ministerstvem zdravotnictví, s nějakou vládou, kde by se například francouzský ministr zahraničí určoval o tom, jak to bude vypadat s českou zahraniční politikou? No, vůbec to tak nevypadá. Průzkumy veřejného mínění ukazují pravý opak. Ale to je právě to, co záměrně Evropská unie, její vládnoucí vrstva, ignoruje. Je to v zásadě pokus o nedemokratickou nadvládu nad Evropou a takových pokusů Evropa bohužel zažila mnoho krvavých a toto je jeden z těch nekrvavých. Dámy a pánové, před 22 lety jsme opět získali naši svobodu a koncem roku 2009 po vynuceném přijetí Lisabonské smlouvy prezident republiky Václav Klaus v zásadě řekl, že Česká republika přestává být suverénním státem. V zásadě přestává být, ale ještě jsou takové zbytky, takové možnosti se vzepřít, když podle stávajících pravidel nás najednou Evropská unie velmi potřebuje. A taková chvíle nastává dnes, kdy Evropská unie velmi potřebuje souhlas České republiky s dalším svým krokem směrem k fiskální unii, to znamená k dalšímu zadlužování, které by sloužilo jako argument v případě naprosto zřejmého nesplacení a nemožnosti splacení těchto dotací k další utužené centralizaci, politické centralizaci evropského, v podobě evropského nadstátu. My máme teď skutečně možnost říct ne, které bude slyšet a nejen slyšet, ale které může tento postup a tento proces zásadním způsobem zabrzdit. Tudíž zbývá jedno, přesvědčit naše poslance, v tomto případě naše senátory, aby přestali být pouhými kývaly, pouhými členy schvalovacího úřadu, který v zásadě automaticky schvaluje všechna nařízení Evropské unie a řekli ne, my tady nejsme kvůli Evropské unii, my jsme tady kvůli občanům, kteří nás volili a podle toho se budeme chovat a proto vám říkáme ne. Proto jsme se tady shromáždili, abychom to našim senátorům dali na vědomí a věřím, že tentokrát nás vyslyší. Děkuji vám za pozornost.